Pane Cibulko, řekněte jeden hlavní důvod, proč by měla být v Evropském parlamentu zastoupena vaše strana. Především bych chtěl naši stranu i sám sebe představit. Jsem pětinásobný politický vězeň komunismu, signatář a aktivista Charty 77, člen výboru na obranu nespravedlivě stíhaných, šéfredaktor Necenzurovaných novin, vydavatel Seznamu STB, předseda politické strany a autor jejího programu. Už po desítky let jsme představiteli skutečné hodnotové a systémové opozice v tomto kriminálním státě, jehož jsme všichni obětí. Do nadcházejících voleb vedu politickou stranu Volte pravý blok, stranu za snadnou a rychlou odvolatelnost politiků a státních úředníků přímo občany, za nízké daně, vyrovnaný rozpočet, minimalizaci byrokracie, spravedlivou a neskorumpovanou policii a justici, referenda a přímou demokracii www.cibulka.net, kandidující s nejlepším protikriminálním programem přímé demokracie. Vy nevěříte politikům a jejich novinářům? No konečně, věřme sami sobě, ale i s mnoha dalšími důvody, proč bychom měli jít tentokrát všichni k volbám, ale pokud nechceme být znovu obelháni, podvedeni a okradeni, nevolit žádnou parlamentní stranu, vládnoucí postkomunistické kriminální fízlokracie, jen žádá volební podporu všechny české občany a daňové poplatníky, kteří chtějí změnit dnešní kriminální poměry, jejichž jsme všichni obětí, v jejich pravý opak. V boji mezi dobrem a zlem, pravdou a lží, nelze být neutrální a přesto zůstat slušný. Proto děkuji za vaši podporu. S tímto programem budeme velkým přínosem nejenom pro Českou republiku, kde tyto kriminální poměry kvetou, ale i pro celou Evropu, která se pomalu, ale neodvratně dále kriminalizuje. Tento program přímé demokracie a snadné a rychlé odvolatelnosti politiků a státních úředníků přímo občany změní tento kriminální trend v jeho pravý opak. Pojďme k některým tématům, o kterých Evropský parlament rozhoduje. Pokud by hlasoval o přistoupení Chorvatska, jaký by byl váš názor? Jak Chorvatsko, tak bývalé státy Sovětského svazu, především Ukrajina, Bělorusko, Gruzie, musí být co nejrychleji přijaty nejenom do Evropské unie, ale především do NATO, aby získali na západě podporu pro obranu před rozpínajícím se ruským impériem. A pokud jde o Turecko? Zatím není připraveno na připojení k Evropě. Evropský parlament také schvaluje rozpočet Evropské unie. Jeden hlavní problém toho rozpočtu. Hlavní problém je totožný s hlavními problémy rozpočtů všech států Evropy s výjimkou Švýcarské konfederace. Státní rozpočet, který platíme z našich vlastních kapes, nemůžou přijímat za nás a na náš úkor kriminální elity, ale občané a daňoví poplatníci musí mít právo v referendu schválit takový rozpočet, protože oni ho platí. Měl by mít Evropský parlament nějakou pravomoc, kterou v současné době nemá? Západní civilizace se nachází v těžké krizi, která se rychle prohlubuje. Pokud Evropský parlament nedokáže změnit stávající politický systém, oligarchický systém, systém přímé demokracie, referend a snadné a rychlé odvolatelnosti všeho a všech, kteří jsou placeni z našich daní, tuto krizi nemůže zastavit. Základním úkolem Evropského parlamentu je provedení hlubokých systémových změn stávajícího politického modelu. Víte, kdo byl Paul-Henri Spaak, po kterém je pojmenována jedna z budov Evropského parlamentu? Netuším. Byl to belgický politik a první předseda Evropského parlamentu.